Srovnat psy. Čelem vzad. Dávat povely a vždycky vám tomu řeknu, jak by pes měl reagovat, co by měl dělat a podobně. Takže jdeme pochodem chod. Takže nejdřív vám ukážeme obraty za pochodu. Levo v bok. Jak to mám natáčet, když se mě rozdělili? No, vidíte, že vždycky pes by měl následovat vlastně levou nohu psotu. Pokud se psovod nesplete a neudělá pravou. Ten zad. Vlevo v bok. Plus. Pomalý krok. Čelem vzad. Normální krok. Ukáže za pochodu. Takže jdeme sedět. Zastavit stát, čelem vzad. Jo, vidíte, že je vlastně na povel sednou a čekají, co bude dál. Ke psům. Pochodem chod. Teď uděláme odložení v leže. Odložit. A opět, jo, pes dostane povel, lehne, zastavit stát, čelem zad, psovod se zastaví a pes vlastně leží. Čeká, co to vlastně udělá, nebo jak to dá povel. Ke psům. Psi posadit. Čelem vzad. A ještě ukážeme odložení ve stoje. Tady jdeme pochodem chod. Odložit ve stoje. Zastavit stát, čelem vzad. No, takže pes i ve stoje vlastně stojí 5 metrů od psovoda, 10, 15 a vlastně musí stát. Ke psům. Posadit. Zapomněli jsme pozdravit diváky, tak prosím pozdravíme. A děkuji. Tak jdeme chod. Čelem vzad.
a odloží krajový. Teď. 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 Zastaví čelem zad. Kepsům. Tady je podstata věcí ta, že vlastně i ten pes vnímá ty okolní ruchy a jevy a podobně. A vlastně i přesto vydrží na tom místě, kde je odložený a čeká vlastně ničeho. Si posadí. Dojdeme řadu. Čelem zad. Prochodem vchod. Vlevo v bok. Jano do kruhu, jo? Vlevo. Přidej. Výborně. Pravo v bok. Čelem vzad. A tady blíž k sobě. Čelem vzad. Zastavit. Si položit. Postav. Posadit. Položit. A děláme přivolání na 5 kroků, jo? Tak, přivolat. Veďa je unaven, společenský. Tak ano, nemůže poznat. Přesně tak. Já bych ji taky nepoznal. Tak, psi k noze.